Zdar, tady Staroida, vítám po další době u dalšího videa, dneska to konečně dáme a dneska se podíváme na zoubek, takzvaný Carnivore Diet, čili v stravě, kdy jíte jenom maso. Tak jdeme na to. Tak jdeme na to, Carnivore Diet, masožroutová strava, dieta. Pro ty, co nevědějí, o co jde, tak je to stravování, kdy fakt jíte jenom maso. Maso, žádný přílohy, žádnou zeleninu ani k tomu. A pijete spíš jenom třeba vodu nebo tak. A pokud vás to zajímá víc, tak se podívejte na Petra Máru, který o tom teďka točí nějaký videa, protože se tak stravuje. To je jeden z důvodů, proč o tom já točím, abych se mohl dát i do názvu, klasika. A samozřejmě mě se to téma týká, protože kdo mě zná, tak ví, jako že se hlásím k tomu veganství a tak. Úplně občas o sobě říkám, že jsem vegan, když to chci upřesnit, tak jako spíš nejsem. Protože se nechci tak škatulkovat a zároveň nedělám všechny věci, co dělají vegani a zároveň mě vegani kolikrát čtvou, jak jsou fanatický, ideologický a tak. A já o tomhle vím už jakoby dílné díky Petrovi Márovi, ale protože samozřejmě jakoby v té veganské sféře, komunitě a ve videích a tak se ta Carnivore Diet jako řeší, protože to jsou úplně dva extrémy proti sobě, že jo, protože tak možná oni by stačili vegetariáni, jo? Že ty nejdej maso a tohle je jenom maso, jo? Že nejíš ani mlíko, ani vajíčka třeba v té Carnivore Diet. Ale můžeš asi, jo, ten Mára občas taky si dá. Jedeš. Takže proto se to jakoby v té komunitě veganský řeší a byly na to různý jako videa a různý jako debunk a busted a řeší se jakoby, co je zdraví, co ne a jak vycházejí nějaký krevní testy těch lidí a tak. A v těch veganských videích to bylo na kanálu Plant Based News, odkaz vám dám do popisku pro ty, co to zajímá, to je dobrý kanál, pokud jste vegani a nesledujete ho, tak tam jsou dobrý věci. Hodně často info o nových filmech, co se chystá, tak. A tam právě rozebírali toho guru téhle Carnivore Diet, což je doktor, Sean Baker se jmenuje, což je doktor, kterýho, myslím si, že to nějaký to lékařský konzolcium před x lety už vyhodili za to, že byl prostě nějaký úplně jako mimo. Jestli to tak není, tak mě tak opravte. Ale prostě je to hodně kontroverzní postava. A ten prostě strašně propaguje tuhletu dietu a hádá se s veganama a tak. A celý se to jako by mu trošku rozsypalo, když ukázal svoje nějaký krevní testy, kde vyšlo, že má prostě úplně strašně málo testosteronu. No, přitom by si člověk řekl, když jíš maso, tak jsi chlapák a máš hodně testosteronu. Naopak jakoby se zjišťuje, že vegani mívají víc testosteronu, no to je jedno. A prostě tam měl spoustu cholesterolu a úplně rozhozený prostě nějaký, jakoby, ty čísla, já si to nepamatuju. Takže ty jeho testy dopadly fakt jako mizerně, ale on to prostě ignoruje, říká, já se cítím dobře a tady zvednu prostě 200 liber, no, tak já nevím, kolik to je. No, prostě zvedá těžký činky, je takový nabušený a tak. A argumentuje tímhletím, jo, cítím se dobře, jo, a každá na nějaký vědecký studie a tak. Takže jako v pohodě, takže jsem si říkal, jo, to je blbeček a vegani samozřejmě mají pravdu a tak. Pak jsem ale chytl zajímavý rozhovor na kanálu Joe Rogana, Powerful Euro. To je týpek, který dělá podcasty, každý den třeba 3-hodinový podcast vydává, což je masakr. Tohle všechno sledovat, to se ani nedá. A já jsem se o něm dozvěděl, protože on dělal ten podcast s Elonem Muskem, jak tam Elon Musk kouřil toho jointa, tak jsem pak se na ten kanál trošičku zaměřil, zjistil jsem, že tam jsou fakt parádní rozhovory některý. Takže to teďka se pravidelně sleduju, vždycky si vybírám nějaký, co jsou dobrý. No a on tam měl, nejdřív tam měl Jordana Petersona, to je taková postava v konzervativním hnutí hodně známá, ale pak hlavně jeho dceru. A oni oba dva taky jedou tuto Carnivore Diet, jo. A ten Jordan Peterson, ten to jede kvůli té dceři svý, hlavně ho to ona naučila, ale taky měl nějaký zdravotní problémy a pomohlo mu je to vyřešit. Ale pak tam měl celý podcast s tou jeho dcerou, asi 35 je. O tom, že je teda na této stravě. A to mám taky odkaz, jsem dal do popisku. A to je hodně zajímavý právě z toho hlediska, jak se lidi k této stravě dostanou. A to je příběh třeba trošku toho Petra Máry. Já jsem to jeho video neviděl jako celý, jen jsem ho proklikal. Ale jakoby navnímal jsem, jak to on má postavený. Protože taky měl zdravotní problémy, vždycky už od malá a tak. A a dospěl nějak k téhletý stravě, ale já spíš zmíním teda tu dceru, jak se jmenuje, to je škoda, budu muset o ní mluvit jako o té dceři, no, o té holce. A ona prostě odmala měla nějakou autoimunitní chorobu, má prostě, která má nějaký speciální název jenom pro ní a tak, no, třeba ne, ale prostě nikdo nevěděl, ty doktoři nikdy co s tím, takže byla celý život pod nějakýma lékama. Ale prostě se jí úplně rozpadal organismus, od 17 má nějaký kloubní náhrady v kyčlích prostě, že jí klouby úplně se rozpadají a tak. A byla z toho vyřízená, ale ona s tím byla zvyklá žít, že měla nějakou sadu potíží s trávením, prostě průjmy a nějaký bolesti, tohle, deprese a to nějak jako zvládala. Ale pak se jí začalo dít někdy v 17 nebo tak, že začala mít i jako vyrážku na kůži. A to už prostě řekla ta dost, jo, protože to je docela pěkná holka. Tak prostě si řekla, ty ještě budu mít někde na své vyrážku, že to už jako je na ní moc v tomhletom jejím jako pokaženém životě. A začala to řešit, začala zkoumat, jako co jíst, nejíst a tak. A zkoušela různý ty stravy a diety, i veganství a tohle to všechno. A ona začala zjišťovat, že některé konkrétní potraviny totálně prostě rozstřelej, třeba soja, jo. Že prostě když si dá něco sojovýho, tak prostě je z toho úplně vyřízená, což soja je docela jako alergen a ne každému vyhovuje. Jo, takže třeba vegani řeší soju, jako, že se hodně jí sojí maso, sojí mlíko a to je všechno špatně. To taky nejde. Když už soju, tak nějakou fermentovanou. Aby se právě dobře trávila, jinak tam je spousta antinutrientů a tak. A to dělalo špatně a teďka nějaký obiloviny dělali špatně, konkrétní zeleniny, některý dobrý, některý špatný. Z mýho hlediska, ona kdyby zůstala u tohohle, tak ona třeba říkala, že dříve jedla rejži bílou a tu jí nedělalo špatně vůbec, jo, takže ona mohla jíst klidně rejži. Ale postupně se dostala přes nějaký, nevím přes jaký zdroj informační, přes nějakou tu keto dietu a tyhle ty věci, jako nízkosacharidovou zkoušela, až prostě začala jíst jenom to maso. A od té doby se cítí prostě dobře. A nemá, odpadly jí hodně těch problémů, co měla, hlavně mentální problémy, protože měla stoupné deprese, pak jako klinické stavy. A prostě si dala jedno špatné jídlo a byla z toho vyřízená prostě 14 dní, měsíc. A tohle jí prostě strašně jakoby pomáhá. Tak se o tom tam baví asi 3 hodiny. A baví se hlavně i o tom, jak jako do sebe jdou tyhle ty tábory těch veganů proti těmhletěm masojedům. A každý výživový směr je prostě jakoby z hlediska těch propagátorů ten nejlepší. Všichni mají po ruce prostě studie a takhle se jakoby překřikují a tak. A všichni se chtějí být jako identifikovat s nějakou skupinou a hejtujou se a proč se to děje prostě, že to je jako špatně, jo. Proč každému nenecháme jíst a cít to svoje jídlo a nemusí se všichni takhle jakoby hádat a tak. A to je strašně krásná myšlenka, která se mi samozřejmě taky líbí. A souhlasím s ním, nevadí mi, když lidi jedí maso, když mi o tom mluví a tak, to je prostě jejich volba. Já mám po ruce prostě svoje argumenty, proč jim řeknu, proč já nejím maso a mlíko a vajíčka a proč by oni taky třeba nemuseli, jo, a tak. Takže to je prostě strašně krásná myšlenka. Jenže u té Carnivore Diet je problém, že prostě oni jsou fakt jako studie na to, který ukazují, že to je špatně. Nebo takhle. To je jedna věc, co chci říct, pak ještě mám něco zpátky k tomu Márovi. Ty vegani prostě, jak je to takový taky extrémní směr, tak oni prostě strašně jako dbají na ty svoje, na ty studie a vycházejí z nich, jo. A je spousta doktorů třeba, co třeba jakoby kardio řeší, jakoby, co berou srdce a tak. To byl taky jeden takhle slavný jakoby kultovní veganský doktor u toho Joe Rogana. A měl tam podcast, kde byl vlastně on sám proti 2 masožroutům, protože ten Joe Rogan taky jako jí maso je lovec. A zase říká, že nechce vůbec podporovat factory farming, jakoby ty velkochovy zvířat, takže on jediný maso, který jí, tak si ho sám uloví. Takže má na to asi nějakou licenci, nebo já nevím, jak to dělá. A nejí ho třeba tolik, jo. Jo, ale vůbec nechce podporovat tyhle ty farmy i kvůli tomu, že ty zvířata jsou nadopovaný různýma antibiotikama a lékama a tak. Takže ty vegani mají vlastně v zásobě spoustu těch studií, protože hodně z nich i z toho vzešlo a hodně doktorů veganských vzešlo z toho, že si dělali sami svoje klinické studie a mají nějaké dlouhodobé zkušenosti se svými pacientama. Je spoustu takhle doktorů, kteří řešili právě problémy se srdcem, který začali doporučovat lidem tuto plant-based stravu. A prostě ty lidi se jim začali léčit pod rukama. Jo? A ty doktoři by se přesvědčili tohle evidencí. Jakoby na vlastní oči, co zažili. A ono se říká, dobře, tak vegani mají svoje studie, ale tady je stejný počet jakoby těch masových studií a vegani to jsou zmanipulované studie a zase veganičky od těch druhých, že jsou zmanipulovaný. Ale třeba byly pořady diskuzí. To zase na tom Plant Based News, byl někde v nějaký televizi, se tam hádali, nebo diskutovali spíš, nějaký veganský doktor s nějakým jakoby neveganským doktorem. A ty se tam začali jakoby diskutovat o různých, jakoby, co způsobuje prostě tloustnutí a cukrovku a tohle. A právě byli tam tyhle dva doktoři a když se hádali mezi sebou, tak ten masový doktor argumentoval nějakýma 5 studiema a na to byl ten veganský připravený a všechny 4 z těch 5 mu rozstřelil, kde je tam měl sebou a ukazoval, kdo je přesně financoval, že to financuje prostě ta masová farmaceutická lobby a tak, jo, jako ne vždycky všechno, ale takhle se to dá zkrátkovitě říct, jo. Že naopak to masový lobby je tak jakoby brutální, hlavně třeba v Americe, že tam naopak se tohleto valí hodně, jo. A ty veganské studie jakoby takhle zase propagovaný nejsou, minimálně ty první rozhodně nebyly, protože to nebyl vůbec žádný modní trend, teď už to veganství je strašná móda, jo. A prostě jsou vegani, jsou třeba kulturisti, sportovci, teď jsem ji slyšel, nebo ne, už to je díl, co mě psal David, že o tom mluvil Adam Ro, že prostě nějaký kulturista nebo fitness týpek, co dělal jako veganskou stravu, ale pak někde v soukromí říkal, že mu to nedělá dobře a jedl tajně maso, že jo, vlastně. Ale čistě jenom kvůli té komerci, že měl nějakou smlouvu, tak to prostě furt propagoval, jo, že už to je prostě zase, je to takhle v tom ten biznis a tak. Ale prostě já jsem celkem dost jistý, jak si člověk může být jistý z toho, když se něčemu věnuje a něčím žije. Že prostě jakoby ta pravda je víc na té jakoby veganské stravě. Ale ani ne tak na té veganské, jo, ale na tom, že plant-based, že jde toho hodně, protože se přece říká, že by ta strava měla být pestrá. Jo. A když jste vegani, tak jíte tu stravu o hodně pestřejší, než když jste carnivore diet, jíte jenom maso a typicky jakoby hovězí třeba. Že ten Mára třeba nejí kuřecí. Jo. Protože ty kuřata jsou v té dnešní době hodně problematický maso s těmi velkou a tak. Takže tak. Jo. Ty carnivore diet já vůbec nevěřím. A to přesně říkal ten Joe Rogan, i když je sám maso jed. Ale bavil se teď, mám rozposlouchaný jeden rozhovor, to si pustím asi po tomhle, s taky týpkem, který jakoby, on taky nerad o sobě říká, že je vegan, protože zná spoustu veganů, co jedí fakt hrozně a mají s tím problémy, ale on, že je plant-based, whole foods, jako diet, jakoby celý potraviny, ne, prostě průmyslový nějaký výrobky zpracovaný a tak. A že to přijde mu to správný. Tak se to právě o tom a ten Joe Rogan přesně říkal. Jako tady jsou ty lidi, co jedí jenom to maso. A říkají, jak se cítí dobře, ale neexistují žádný dlouhodobý studie na to, protože to je prostě teďka současný krátký trend, jo. Paleo je třeba už díl, ale tam těch věcí máte víc, třeba zeleninu, maso, zelenina, za mě v pohodě. Aspoň z hlediska zdraví a výživy a tak. Ale na tyhle ty studie, nebo studie těchto maso jedů jenom čistě, to neexistuje. Jo, Mára, to jede 140 dní. Ta Petersonová, s tím Petersonem, ty jedou to trochu díl, jo. Roky nějaký, dva, nevybavím si. Jo. A to z hlediska prostě tohohle je strašně krátká doba. A taky je zajímavý to ještě zmíním a pak mám ještě jednu věc, což bude dlouhý. Všichni, co přešli na tuhle dietu, když o tom začali mluvit, všichni, o kterých jsem teda slyšel, to jsou 4 lidi, ale jeden z nich, ten guru té diety, ten doktor, pak ty Petersonovi, kde to byl obsáhlý rozhovor, teď ten Mára. Tak jim to prostě udělalo dobře. Tam přechod na tu dietu. Jo, asi to bylo postupný u všech, jo, že to nebylo, že z ničeho nic přestat, že začnete jít maso, začnete jít jenom maso. Je to postupně. Ale že se tím lidem udělá dobře. Ale ono to je, není nic překvapivého, protože tím, když začnete jít maso, tak odbouráte spoustu problematických potravin z mého hlediska. Odbouráte bílou mouku, lepek, jo, pečivo. Odbouráte cukry, jakýkoliv. Odbouráte mlíko, jo, který já vidím, za mě je mlíko mnohem horší než maso, co se týče těla a tak. Odbouráte vajíčka v pohodě, ale to je třeba cholesterol. Ale odbouráte i třeba zeleninu, která má v sobě nějaký pesticidy a ta zelenina dneska taky není kvalitní. A je málo jakoby výživná a s tímhle vším jsou problémy. A to maso samo o sobě výživný je docela dost. Takže vlastně vy se můžete cítit líp, že to tělo je prostě nejenom úplně čistý, zaměřuje se jenom na jednu potravinu. A když se ji naučí jako líp trávit, i když to lidský organismus na to maso zase tak stavěný není, jako u šelem a tak, nemá tak agresivní kyseliny, prostě v žaludku je střevek. Nemá tak široký střeva a tak. Tak prostě se tomu tělu strašně uleví a lidi zhubnou, protože prostě nemají ty cukry, že jo, sacharidy. A když jedějí opravdu, když jedějí to tučné maso, zase, co se odmluvil ta Mára, tak ten tuk, jako cílem téhle diety je to, že ten tuk se začne jakoby zpracovávat na ty cukry, takzvaná taketoza, nebo co to je. Že úplně nepřijímáte žádný cukry, ale máte ty cukry jako z těch tuků, tu energii. Takže to prostě samozřejmě se ty, vůbec se nedivím, že těm lidem je dobře, krátkodobě. I třeba rok, dva, protože si strašně tomu tělu odlehčí. Ale z dlouhodobého hlediska tomu prostě vůbec nevěřím, co se týče prostě nějakých minerálů a vitamínů a tak. Spousta věcí si to tělo dokáže vytvořit, taky každý člověk je jiný. Jo? Někdo může jakoby být tohle schopnější, že to tělo je, funguje líp. Jo? Ale zase o tom mluvili ty lidi, kteří byli, většinou na to přišli ty lidi, co znám jsem já slyšel, kteří měli nějaké zdravotní problémy až autoimunitního charakteru. A tohle jim v tom pomohlo, takže ten organismus je už tak jakoby vyřízený tou chorobou. Strašně mě zajímá, kam to dospěje. Ale poslední věc, co chci říct, to je zase k tomu Petrovi Márovi, protože já jsem to video jen prolít, ale hlavně jsem koukal na ty komentáře pod tím videem. A to mě úplně strašně fascinovalo, jak prostě, když natočíte jakýkoliv veganský video. Já, když jsem točím ty své videa, nebo Zachy, když natočil video o tom, jak je vegan a vegetarián, tak prostě se tam sesl na něj strašný hejt prostě těch jakoby odborníků na výživu, že bílkoviny a tohle, a každý druhý komentář je o tom, jak je to veganství, které je špatný. No ne každý druhý, ale jakým stylem prostě, jakoby tak ideologickým a fanatickým, jako ty prostě, ty seš debil, že jíš jenom maso a to je kravina, není to přirozený prostě a tohle dáme. A když těm lidem to začnete vyvracet, protože to Zachyho jsem to třeba taky zkoušel, tak oni se s váma hádat prostě a je to strašně zabalený a prostě když člověk začne propagovat tuhletu stravu, plant-based, tak prostě strašně se na něj snese kritika, jo. Nevím, jestli to je tím, že to je Zachy, který prostě má dost hejtrů, jo. A ten Mára třeba tolik. Jo, ale prostě je to dost typický, jo. Ale v toho Máry prostě, tam má to video a tam se nenajde snad ani jeden prostě nějaký, že by tam někdo napsal takovýto komentář s 10 bodama, proč je to maso špatný. To tam nikdo, já jsem to kolik jsem jich přečetl, těch komentářů jsem pro 200 třeba, 300 jsem měl furt scrollovat dolů. A nic takového tam nebylo, občas tam někdo napsal, že co vitamin C a že tomu moc jako, anebo tam někdo psal, že se tomu to nelíbí, protože to není jako pestrá strava a tohle. Jo, ale že to byly prostě takový jako opatrný, jenom jako spíš otázky, připomínky. Nikdo prostě do něj nešel nějak drsně. Nikdo ho nekritizoval, tak zase asi mají k němu respekt jeho diváci. Jo. Ale prostě nic tam nebylo a naopak tam ještě psali lidi, jo, vegetariáni tě zabijou nebo něco, co to je za demení. Vegetarián nikoho nezabije, že jo, klasika. To je zase ta představa o veganech teroristech. A další tam byly jakoby rejpání si do těch vegetariánů a tak. Takže tam prostě se na něj nesesl ten hejt. Tak já nemyslím tím, že to je ten Mára, nebo tak, to mi když tak napište. Ale to je přesně zase charakter této debaty, že to veganství má furt tohletu známku nějakého extrému. Něco, co je prostě špatný. I z více hledisek někdo bude to respektovat, že je dobře zelenina všechno, ale to maso přeci jenom trošku. Nebo aspoň ten vegetarián, to mlíko a vajíčka a tak. Jo. Ale prostě to veganství si se fakt kritiku, že to je prostě úplně strašně prostě nebezpečný a tak. Ale pak jsou tyhle ty propagátoři tohodle maso jedení. Ale lidi s tím nemají problém. Přitom to je ještě extrémnější dieta než to veganství. To mě řekl zase kolega z práce. Jsme byli na obědě a on mě zmínil toho Máru právě. Teď mi ho nabídlo YouTube, takže jsem se na to podíval i díky tomu. A jemu přijde prostě to jedení jenom masa a veganství, že to jsou oba stejný extrémy. A já mu říkám, tak si představ teďka talíř s tím stejkem a teď se podívej na tenhle můj talíř. Jsme byli v Lavinga veganské restauraci, kde prostě tam byly dva druhy rejže, zeleniny spousty, teď to tofu nějaký, fazole, prostě, omáčka, do toho olivy, prostě. Úplně jakoby pestřejší mnohem strava, než jenom to maso a jenom třeba to hovězí, jenom ty rybstejky, prostě a jenom tohle. A jemu to přijde stejně extrémní, jo. Tohle mě přesně ukazuje to, jak to v těch hlavách té dnešní společnosti, jak je to maso tak zažraný do hloubky, jo, že vůbec nikdo ho nespochybňuje. Jo. Nebo vůbec nikdo, že se prostě nespochybňuje, jako by default. Že prostě, a to je třeba ten můj cíl, jo. Já třeba si nemyslím, že je reálný úplně veganský svět, co dost veganů jako říká. To je nesmysl. To prostě není přirozený. Ale já bych hlavně chtěl, aby lidi prostě měli otevřenou mysl na to, aby věděli, co to jedení masa znamená, co to znamená pro jejich zdraví, pro život těch zvířat, pro planetu a tak. Protože spousta lidí úplně zaprý o tom nevědějí, nechtějí o tom přemýšlet. Žijou v nějakých mýtech o tom, jak říkám mlíko a tak. A A navíc ještě prostě mají v sobě tuhletu jakoby propagandu, dá se říct, od dětství, od celé společnosti, že prostě jsou a priori na straně toho masa. Jo, i kdyby věděli ty informace, tak to jakoby marginalizujou a přecházejí a radši se nekoukají na ty záběry z těch jatek. Jo, a to není všude, tady v Čechách to je lepší, tohle je jenom někde z Ameriky, to jsou starý záběry. A furt strašně strukují. Takže já věřím, že se to může se to zlepší, protože to veganství a obecně plant-based je fakt jako na vzestupu a z více strán a těším se na to. Těšte se na to taky a to přejte si občas třeba celý den jenom bez živočišných výrobků. No. Minimálně, když to zjistíte, tak zjistíte, jak to jíte furt tyhle věci. Jo, maso, mlíko, vajíčka a tak. Tak jo, to by bylo moje video, po dlouhé době jsem zase něco natočil, super. Pokud se vám to líbilo, tak hoďte like, napište mi komentář, co si o tom myslíte, ani ne tak moc o veganství, zase to, co jsem zvědavý, jak dopadou ty komentáře, mluvil jsem o tom, takže tak. A uvidíme se u dalšího videa, který bude, kdo ví kdy, třeba zase za týden a půl. A kdo ví o čem, měl jsem asi 2 témata, který jsem chtěl za poslední 2 točit a nakonec to skončilo tohle Carnivore Diet. A tak, takže kdo ví kdy a kdo ví o čem. Tak si mějte a čau. Tak, ještě se natočím outro. Snad se mi teda dneska podaří natočit video konečně. Prošťouchnout to, protože fakt je to těžký, no, teďka v této době, protože jak jezdím daleko do práce, jsem z toho vždycky utahanej, teďka málo i spím, nebo méně spím, takže energie je prostě málo. Ta práce mě dost jakoby naplňuje hlavu, takže pak těžko myslím na něco jiného, i když sleduju zprávy a nějaký témata mě zajímají. Teď ještě večer je vlastně tma, většinou jsem točil, když jsem měl z práce, to už je tma, to se mi nechce točit s tím světlem, to je divný. Takže hledá takhle ráno stíhat, no. Takže to je to další outro. Tak uvidíme, jak to vyjde příště a jo, to už je vlastně konec videa tohle, takže toho příštího videa, který bude kdo ví kdy a kdo ví o čem, jako vždy.